Vítejte u druhého let's playe na hru Minecraft. Taky vás vítám, já budu dneska stavět sklad, abyste u toho neumírali 6 hodin, co já to budu stavět, tak vám to zrychlím. A já budu dělat klasický let's play. Začneme! Že na to seru, že vždycky to postavím a pak vám ukážu, co jsem postavila. Tak to je ta jedna část, co je zrychlená, na které vůbec stejně nejde vidět, co já dělám. A tak to budu dělat dookola. Až udělám tu stěnu, tu stěnu, tu stěnu a prostředek, tak vám vždycky ukážu, co jsem postavila. Tečka. Takže udělala jsem jednu stranu, strop. A myslím si, že to je úplně hrozně hezké. Se těším, až to bude hotový celý! To je tak hezké! Takže dodělala jsem další stranu skladu. Ty dvě strany jsou naprosto totožné. Tady na vrchu to je zatím udělané jen tak provizorně, protože... Prostě to ještě jsem neskončila. Ještě bude úprava, že to bude... Uprostřed bude to níž. Aby tu uprostřed něco ještě bylo. Ještě tuhle stranu musím udělat. Tak. Omlouvám se za to, že slyšíte vysavač vzadu. Ex přítel strašně moc miluje vysávání. Nechcete ho někdo domů? To je sama. Co jsem tu zapomněla za světlo? Tak, teď jsou naprosto toto hned. Je to famózní. No, a ještě musím vymyslet, jak udělat ten prostor. Konečně je hotový sklad. Se jenom podívat. Tady máme dráčka, který děkuji, že jste se koukli na tento let's play. Pokud se vám